nevyznám. Je pouze tady v té větě, aby nám jí pomohlo nějak. Je někde odejít, třeba staví dál. David is a... David tady není. Takže například pořád pokračuje, takže řeknu šel jsem do obchodu. I have gone. Have been a... Dobrý den, to jsem opět já, váš učitel angličtiny. A dneska se spolu opět podíváme na předpřítomný čas. Ale tentokrát se podíváme na užití dvou předložek, kterým je since a for. Takže pojďme spolu na to. Kdo si vzpomene, to, co jsme dělali minulé lekce. Minulé lekce jsme spolu si probrali přítomný čas prostý a průběhový. Podívali jsme se spolu na předpřítomný čas a podívali jsme se na rozdíly ve slovesech gone a been. Takže pokud to tady tohle stále nezvládáte, tak já vám doporučuji se podívat na tady tyto videa, které najdete na mém YouTube kanále. Let's revise. Zkusme si trošku zopakovat ten náš předpřítomný čas a zaměřit ho na věci, které budeme právě používat nebo potřebovat dneska. Si představme Dana a Janie. Dan and Janie are married. They got married exactly 20 years ago. So today is their 20th wedding anniversary, okay? And they have been married for 20 years. Takže ten Dan a Janie jsou spolu už 20 let. Přesáváme si nějakou časovou osu. A před 20 lety byla nějaká svatba, kdy oni se oženili. A tady toto pokračuje, ta událost, nebo ne svatba, ale že jsou spolu, pokračuje až do posud a jsou spolu až do dnešních dní. Takže proto použijeme náš předpřítomný čas. A řekneme, they have been married for 20 years. And how long have they been married? Zase bude otázka, jakou se zeptám. A nikoliv se nezeptám, how long are they married. A zeptám se, how long have they been married? Nebo they've been married for 20 years, ok? Nikoliv they're married for 20 years. To je tento předpřítomný čas, jak jsem říkal, tak použijeme v nějakém případě nebo nějaké situaci, která se stala dříve a pokračuje pořád na dnešních dní a dnešní dny se taky děje. They have been married for 20 years. Jsou ženatí už 20 let. A začalo to právě před těmi 20 lety. Tedy začalo to v té minulosti. Proto použijí předpřítomný čas. Pojďme dále. A předpřítomný čas, to jak jsem vlastně říkal, používáme v případě, kdy se něco stalo v minulosti a stále to trvá. Takže podívejme se na nějakého Billa. Představme si Billa. Nějakou osobu. A podívejme se tady na obrázek nemocnice. A chci říct větu Bill is in hospital. He has been in hospital since Monday. Okay? Takže dneska máme úterý a Bill je v nemocnici od pondělí. Je tam od nějaké doby. Takže je tam od doby, od včerejška a je tam pořád. Je to událost, která se stala v minulosti a stále trvá. Takže použijí náš předpřítomný čas. A chci se zeptat otázkou. Jak dlouho se znáte? Takže se nezeptám, do you know each other a long time? Ale zeptám se takto. Have you known each other for a long time? Okay? Nebo chci se zeptat otázkou, jak dlouho už mají své auto? Takže se představme nějakou časovou osu. Kdy něco začalo v minulosti a trvá to do dnešních dob. A chci říct, jak dlouho to auto mají. Takže to bude, how long have they had the car? Můžeme si přeložit nějaké věty. Bob je můj kamarád, známe se dlouho. Bude? Bob is my friend, we have known each other for a long time, ok? Známe se, seznámili jsme se nějak dříve a známe se doposud, známe se do dnešních dní, takže použiju předpřítomný čas. We have known each other for a long time. The next sentence, přestal jsem pít kávu. Kávu jsem se nenapil 10 let. Takže před 10 lety jsem naposledy pil kávu.
Tak jak ta věta bude? Ano, správně. That I stopped drinking coffee and I haven't drunk coffee for 10 years. OK? I haven't drunk for 10 years. Znamená, že už těch 10 let nějaký časový úsek, kdy já jsem se té kávy nenapil. Další věta. Toto je velmi staré kolo. Jak dlouho jej máš? This is very old bike. How long? Teď řeknu, have you had it? Asi jak dlouho jej máš? Znamená zase, navazují tím nějak na minulost. A ptám se na nějaký časový úsek minulosti. Kdy jsi ho naposledy asi koupil a máš jej doposud. Takže jak dlouho jej máš? Nějaký časový úsek. Tak řeknu, how long have you had it? A řekli jsme si, že se dneska podíváme na dvě naše předložky, to je since a long. Tady vidíme příklad nějakých vět, kdy tady tu předložku for and since použijeme. A co uděláme my teď? My si tady tyto věty rozebereme a podíváme se na nějaké konkrétní případy, kdy tady to since a for, kdy to používáme. Takže pojďme na to. Máme předložku for. We use for plus a period of time, tak to for, předložku používáme, když se něco děje po nějaký časový úsek. Takže například po 4 hodiny, nebo po 5 týdnů. Například for, 4 hours, for 5 weeks. Chci říct větu, I've been waiting for 2 hours, ok? Takže čekám už 2 hodiny. Čekám vlastně po nějaký časový úsek. To znamená, použiju tu naši předložku for. A přitom je čas proto, že jsem začal čekat před 2 hodiny a tady tato událost probíhá do dneška. Probíhá po nějaký časový úsek, jak tady mám naznačené. Takže použiju přitom je čas. I've been waiting for 2 hours. The next sentence. Sally has worked here for 6 months. Sally už zde pracuje 6 měsíců. Ona zde začala před 6 měsíci pracovat a pracuje zde do pasu. A 6 měsíců je nějaký časový úsek, že chci říct po dobu 6 měsíců. A ta věta bude Sally has worked here for 6 months. A další věta. A neviděl jsem Toma 3 dny. I haven't seen Tom for 3 days. Okay? Před těmi 3 dny jsem ho viděl naposledy. Teď uběhla nějaká doba. Jsme v přítomnosti, jsme tady v tomto okamžiku. A já právě v tomto okamžiku říkám, že jsem ho pod tento časový úsek neviděl, po 3 dny. Že řeknu, I haven't seen Tom for 3 days. A since je předložka, kterou používáme od nějaké doby, a kdy něco začalo. Takže například od 8 hodin, since 8 o'clock, od pondělí, since Monday, since 1999, tady vidíme. A chci říct nějakou větu, která bude I have been waiting since 8 o'clock. Takže něco začalo v 8 hodin, trvá to do posud. I have been waiting since 8 o'clock, čekám od 8 hodin. Jo, to 8 hodin jsem začal. Takže použiju tu předložku since. Nebo Sally has been working here since April. Že April je duben. Takže ona zde začala pracovat v dubnu a teď máme třeba z měsíc květen. Takže ona zde pracuje už jakoby tuto dobu, ten jeden měsíc. A od April, od dubna, takže použiju předložku since. Sally has been working here since April. The next sentence. I haven't seen Tom since Monday. Tak, mě to je, neviděl jsem Toma od pondělí. A zase od pondělí. A v pondělí je naposledy, to nějaký den, kdy jsem ho viděl. A chci říct od, že probíhalo od nějaké doby. Tak řeknu, I haven't seen Tom since Monday. Tady vidíme nějaké příklady časových nějakých okamžiků, pro které tady tyto dvě předložky naše používáme. Takže for, jak jsem říkal, používáme, když se děje něco po nějakou dobu. For example, for 2 hours. Probíhá to po 2 hodiny. For 20 minutes, for 5 days, for 6 months, for 50 years, for ages, for years. OK? Since,
používáme, když se něco děje od nějaké doby. Takže od 8 hodin, since 8 o'clock, since Monday, since 12 May a tak dále. Nebo since we arrived, od doby, kdy jsme přijeli. Since I got up, od doby, kdy já jsem stál z postele. Když máme tady tu naši předložku for, tak máme věty, kde to for sice myslíme, ale můžeme to vynechat. Ale tady toto určitě neplatí pro záporné věty. No jo, teď vám to asi moc neřekne ta teorie, tak se podívejme na nějaký příklad, který tady máme. A máme tady větu they have been married for 10 years. Takže jsou spolu, jsou ženatí nebo vdaní, co říkáme, ženatí, jsou ženatí už po dobu 10 let. A to for bych mohl tady klidně vynechat z té věty. A řeknu they have been married 10 years. Mhm. Zase, před 10 lety se měli spolu svatbu, to se oženili, a tady tato nějaká tento stav, že jsou spolu, trvá až do dnešního dne, kdy já vlastně to říkám, že oni jsou spolu. A jsou spolu po nějakou tu dobu, po nějaký ten čas, po těch 10 let, takže tady musím použít tu předložku for. Ale jelikož to je kladná věta, tak tady ta předložka for by klidně mohla být vynechaná. A mohlo by to být they have been married for 10 years, anebo they have been married 10 years. Pojďme se podívat na tady druhou větu, kterou tady máme. A tady ta věta je they haven't had a holiday for 10 years. Jak jsem říkal, když máme zápornou větu, tak záporné větě, když se něco děje po nějaký časový úsek, tak tady to for musí být vždy. To drink. Takže to bude. They haven't had a holiday for 10 years. Podívejme se tady na nějaké cvičení, které tady máme. A do tohoto cvičení máme právě doplnit správnou předložku. Jestli to bude for, anebo jestli to bude since. Tak, první věta. It has been raining. A lunchtime, takže asi pršelo, chceme říct, od oběda. Takže it has been raining since lunchtime. Pojďme se na druhou větu. Sarah has lived in Paris 1995. Chceme říct asi, že Sarah bydlí v Paříži od roku 1995. Takže to bude správně, bude to since. Takže Sarah has lived in Paris since 1995. The next sentence. Paul has lived in London 10 years. Představme si Paula. On bydlí v tom Londýně už po dobu 10 let. Když si říct po dobu, jak to bude jaká předložka? Ano, správně. Bude to předložka for. Že Paul has lived in London for 10 years. Let's look at the next sentence. I'm tired of waiting. We have been sitting here an hour. Že jsem unavený z čekání. A sedíme tady už hodinu. So I'm tired of waiting. We have been sitting here for an hour. Takže už jednu hodinu. The next one is Kevin has been looking for a job. He left school. Takže Kevin si hledá práci od doby, kdy opustil školu. Takže to bude, ano správně, od doby bude since. Takže Kevin has been looking for a job since left school. Zase. A on opustil školu, to je nějaká událost, která se stala v minulosti. On si tu práci k dnešnímu dni, k nějakému dnešnímu okamžiku, pořád hledá. Takže řeknu tady tento předpřítomný čas. And the last sentence is I haven't been to a party ages. Takže nebo jsem na party nějakou dlouhou dobu. Tak to bude. Ano, správně. Po nějakou dobu bude for. Takže I haven't been to a party for ages. Zkusme si teď zahrát na překladatele a přeložit nějakých pár vět, které se nám tady objeví. Takže první věta je velmi sucho. Když se podíváme ven, tak je to asi pravda, ale nepřišlo už několik týdnů. Tak, co myslíte? Zkuste popřemýšlet, zkuste si to napsat a bude to, ano, správně. Proto it's dry, it hasn't rained for a few weeks, okay?
po nějakou dobu, takže řeknu for a few weeks. A po nějakou dobu zase. Ono už nepršelo v minulosti před týdnem nebo před dvěmi, třemi dny a nepršelo do posud. K dnešnímu dni zase nějaký časový úsek, který začal v minulosti, tak proto použijí náš předpřítomný čas. Podívejme se na další větu. Jane je pryč. Je pryč od pátku. Tady máme zase, chceme říct od. Stalo něco od nějakého časového okamžiku. Probíhá to k dnešnímu dní. Takže jako použijeme předložku, jak ji použijeme čas. Ono správně, Jane is away. She has been away since Friday. OK? Pátek už byl. Ona v pátek někde odešla. A je pryč od právě tohoto pátku. So she has been away since Friday. Další věta. Rád bych věděl, kde je Joey. Neviděl jsem ho od minulého týdne. Takže to rád bych něco věděl. Je sloveso wonder. Že I wonder where Joey is. And I haven't seen him since last week. OK? Zase minulý týden. Je nějaký ten týden, kdy jsem ho viděl naposledy. A od té doby, což probíhalo po nějaký časový úsek až k dnešnímu dni, tak od té doby jsem je já neviděl. Takže řeknu to I haven't seen him since last week. And the last sentence. Na party jsem nebyl dlouhou dobu. Po nějakou dlouhou dobu. Myslíme po nějaký časový okamžik. A že jsem tam nebyl po nějakou dlouhou dobu, to znamená začalo to někdy v minulosti, kdy já jsem tam naposledy byl, v té době jsem tam nebyl, probíhá to do dnešního momentu, takže použijí náš předpřítomný čas. A ta věta bude, I haven't been to a party since, nebo for, teda for ages. Podívejme se na další věty k překladu. Od oběda prší. Od nějakého doby. Takže to bude. It has been raining since lunchtime. Sara je v Aténách od roku 1995. Tak jak to bude? Ano, správně. Sara has lived in Athens since 1995. The next sentence. Paul je v Londýně 10 let. Bude to? Paul has lived in London for 10 years. Po nějakou dobu? Po nějaký časový úsek, který začal v minulosti, pokračuje právě k dnešnímu momentu, takže použiju to for. A poslední věta. Z čekání jsem unavený. Čekám už zde hodinu. Bude to takto. I'm tired of waiting. I've been waiting here for an hour. Tak jo, to jsme měli tady naši poslední větu překladu. Pokud máte nějaké otázky, tak budu rád, když mi napíšete. Můžeme dát spolu nějakou online konverzaci, kde já vám vše vysvětlím a doufám nebo věřím a máte také povinnost se podívat na další naše video, které bude o předpřítomném času a podíváme se v tom dalším videu na předpřítomný čas prostý a průběhový.